Ahoj, zase dalšího gamesmodu. No, já jsem říkal, že já budu na našich gamesmodu, protože mě to baví. A že já se taky mohu bavit. Ale říkám, že tím mám. Prostě, jsou to mody. Tak v tak 10 minut, to jsem si trochu počítal, že to bude takhle. A už. Okay. Já vidím, že bude taká nás. Tak už uvidí. Bude na fém. Tak. Jde. Vždycky jsem dokonal. To a to není. No, jak je, tak to má tu. Tu, no, tady to. Ještě to už udělat odtedy. Já se zvědím. No tak ne, já se to nechám. Ale kuš. No je, to bude se jichat. Yeah, I see him. Oh, yeah. Last second, the exit. Jo, můžu jít nějaký tomu, ale to asi, jo, to bylo spřed. Já jako toho jedy, to vybájí. Fejza asi. Já je to spřed. Kámo. Asi nevím, jak to takhle, že? Si někdy mi to, Tím že je to také, jo. Tak uvidíme, je to ukázky. Stojíme, OK. Jo, já byl. Yeah, good as it can go.
Ožeraj. Tak to. Let's go. Exit. Kámo, kde je sa tu zbraň? Kámo, to je po... Ty sú čo bude jadať. To je skvělý. Jo, takže jo, takže tohle je Deagle, tohle je M19 Skies. Už jen jdu úplně na řec pohledat. Nevím, musíš to tě mít, tak ne, a já to mám takhle. Zase. Objaví se mi. Co to je? To mají, tady to má L32 pounds. Nic. Chci být. Já chci. Chci jí vyngají, tady je skvělý. Měl to udělat takhle, že? Okay, já bych se tady asi upnul. Tak ho jen se u dašu, já se jim čus. Tomorrow is so